Dobré ráno, vodo. Ahoj všichni kamarádi, vítám vás na kanále Radek Nechytá. Dlouho nebylo žádný video a mělo to samozřejmě svoje důvody. Vlastně na video, na který jsme se teď mohli koukat, vy jste se mohli dívat, měla být trojka Vltava, udělali jsme si 3 dny, jsme si připravili, vyjeli jsme na Vltavu a za 8 hodin jsme to zabalili, jsme domů, nedalo se to vůbec chytat. Prostě v místě, kde jsme my byli, tak kvůli tomu topolu a agátům, který padal do vody, prostě nešlo vůbec vyndavat návazce. Opravdu na vlasy namotaný 20 cm uchvalce a si se dostal k prvnímu vočku a končil si. Protože ta Vltava je pořád nechytatelná, tak jsme na Labi. Hele, jsem na tomhletom místě letos podruhé. No a uvidíme, jestli se něco povede nebo nepovede. Každopádně přijel jsem hodně brzo. Jel jsem z domova asi ve 3:45 ráno, teď je chviličku po 5. Já už mám připravený stojany. 26 broskev, 24 monster crab. To budou ty kuličky, na který začneme chytat, na který vsadíme. A jak jsem říkal, já si zázemíčko si teprve dělám. Žádný stres. Zázemíčko si teprve dělám. Hele, ještě nemám nakrmíno, nemám nic. Já jsem si dneska vzal jakoby přístřešek sebou. Vzal jsem si i lehátko, i spacáček, protože spát 4 hodiny, no tak jako někdy to stačí, ale já tady chci být celý den, opravdu až do večera, takže když pak v nějakém videu někdo říká, že jde pracovat na rybě, tak já vám to vysvětlím, co to znamená. Neberou a nemám co točit. Já na rybě pracovat nebudu, já si tam dám lehátko a dám si 20, odpočinu si, protože ty ryby, to je ten relax. Jo, hele, seš venku, seš v přírodě, může tamhle z té vody něco přijít, nemusí, nikdy nevíš. A budu tady tak do 10, do 11, vlastně nic mě nehoní. Takže hele, normálně úplně klasika. Dám tam PVAčko, ke každý té nástraze jsem dal 3 půlky, jsem rozpůlil 3 půlky koulí, takže 3 půlky monster kraba, 3 půlky broskvičky, tohle PVAčko je větší, protože ta broskev je 26. Nahodíme to tam, zakrmíme to, doděláme si pak ty věci, které ještě nejsou úplně hotové, uděláme si kafíčko, dáme si nějakou snídani a děj se vůle boží. Nebudeme povídat, jdeme si najít prst. Jdeme si najít prstíček a hodíme to tam. Škoda, že jsem takovej bordelář, já vždycky něco... Hele, tak tady jeden zrovna je. Není to sice ten můj oblíbený, ale jeden jsem našel. Já vždycky někam něco dám a pak to hledat, to je něco. Tohle to je ještě z metod feederového prutu Eldorado. No a jdem to tam dát. Hele, dal jsem tam 180 olova a v podstatě tady to labe má tak zhruba 160 metrů na druhou stranu, tak tam to rozhodně házet nebudem. Ťuk. Takže teď jsem na hloubce zhruba 5 metrů. Jo, mám to takových 15 metrů od kraje, tu první montáž. Jak to ťuklo, je to na tvrdém dnu. Víš, jak ono špekulovat to labe v podstatě
to máš všude stejný, jo, prostě koryto, šup, co tady chceš vymýšlet. Samozřejmě, že hloubky jsou po každý malinko jiný, ale víceméně 4-5 metrů, jo, aspoň tady na tom našem úseku, takže teď jsem zhruba na 5 metrech a jako říkat zase na druhou stranu, že je všechno stejný, tak není, jo. Najdeš si samozřejmě jámičky, najdeš si tam překážičky a to jsou právě ty správné místa, odkud máš pak tu největší šanci tu rybičku dostat. Takže máme nahozeno, jak se tak říká, je to ve hře. No a teďko to půjdeme zakrmit. Já si ještě udělám vlastně, nebo jak to mám nahozený, jo, ten monster crab, vlastně i tu broskev, zhruba tak ve stejné vzdálenosti a asi tak 20-30 metrů od sebe. A přesně mezi těma montážema si udělám krmný místo. Hele, jsme na řece, jo, takže tady musíš dát, aby si něco dostal. Jo, že někdy na písáku prostě tam hodím pár kuliček a neřešíš, ale tady je potřeba to trošku prokrmit. Takže tam něco naházíme. Normálně bych to tam nastřílel prakem, ale teď nevím, kde ho mám. Kobru tady vidím, takže tam dáme kobřičkou něco. Dáme tam od každý ty kuličky, na kterou chytáme. Od každý kuličky. Od každý té chutě, příchutě, na kterou chytáme. Tak tam dáme teďko na začátek zhruba po 20. No a budeme v průběhu dne dokrmovat. To už pak jakoby bude trošičku míň. Jinak hele, kobra, jo. Já vím, že to skoro všichni víte, ale je vždycky lepší si ji namočit, jo. Ta kulička pak opravdu líp letí. A když pak jakoby házíš na nějakou dálku, tak ti ve vzduchu nepraskne, jo, takže namoč kobru. A bude to lítat samo. Hele, jako teďko ještě pořád to nebude jako, nebo není jako jednoduchý, jo, protože samozřejmě i ty tady plave ten bordel, ten topol a gát, který lítá a že na hladině ho není tolik vidět, je sice hezký, ono se to pak jako hodně drží tam na té druhé straně, ale pravdou je, že on pak plave ve sloupci, jo, takže pruty co nejvejš, prostě ať ta plocha vlastně toho vlasce, kdybych to tadyhle měl od začátku, není vlastně jakoby úplně tak velká a uvidíme, až to budeme poprvé vytahovat, jakoby co na tom najdem, ale to je jedno špatný, velký a to druhý je, že ty ryby to žerou, protože v těch chomáčkách jakoby jsou semínka, občas tam najdou nějakýho broučka, pavoučka, takže oni jsou fakt zvyklí to žrát. Co si budem povídat, tohle v nich vydrží trošičku díl než nějaká koule nebo něco jiného, takže oni pak jakoby tolik neberou, nežerou. A ta třetí věc je, že už i na tom labi se samozřejmě ty ryby třou, ale je to v takových fázích, že jo, ne najednou, takže prostě pořád máš šanci chytat. Akorát když jsme byli na té Vltavě, tak to fakt chytat nešlo, ale nevadí. My máme všechno ve hře.
Já mám tady nějaký kámen, takže ho radši odkoulím, než pak o něj zakopnu. Takže v pohoda. Všechno připravený. Všechno připravený. Pípáčky, možná si ho dám. Jsem tady sám, samozřejmě, že to nemusí úplně tak hřvát, ale nebudu to dávat nahlas, já si k tomu zapnu příposlech, protože až si pak půjdu ne pracovat na rybě, ale až si pak půjdu lehnout a odpočívat, tak kdyby náhodou, ať mě to zbudí. 20 minut a celý den před náma. Tak doufám, že se něco povede, že se na něco podíváme. Každopádně, jak jsem říkal, teď je takový, nebo aspoň pro mě je takový jedno z nejhorších vůbec období toho roku. Za prvý kvůli tomu agátu, který padá, nebo topolům, který padá do vody. Za druhý to tření. Jako prostě není to úplně ideální období na ryby, ale tu rybu chytneš, prakticky můžeš chytnout v celém průběhu toho roku. Akorát, že teď tolik neberou, ale na té řece, aspoň tady u nás, je výhoda toho, že, anebo ono možná kdekoliv, že každý ten záběr, který tam přijde, může přinést velký překvapení, ale opravdu velký. A tady ty ryby u nás jako jsou hezký, mám nachytáno úplně prostě neskutečně, bych řekl, až na začátek roku, co byl, ryb prostě 10 plus, 15 plus, jako, takže opravdu začátek roku úplně snovej, snad to bude i pokračovat a já to tady jdu poklidit, udělám si kafe a budeme si držet palce, aby se něco dělo. Namažem si rohlík. No, takhle nějak budu trávit. To je paráda, co? Koukej, koukej. No, tak to asi půjde. To asi půjde. To asi nebude špatný. Dobře. Dobře jsem to vymyslel, ne? No, to je teda úloveček. To je teda úloveček. Ale to se prostě může stát, no. Že tam visí cejn. Jinak to 620 kulička. Hele, bordel. Bál jsem se jako, že bude hodně bordelu. Něco tady je, ale jako je to minimum, jo. Takže co se tohodle týče, to je dobrý. Že tam byl oběšený cejn, to dobrý není. Je to na tu broskev. A to je 180 gramů olovo, takže on s tím moc nehne, takže záběr mě tady trošku blikala nebo blikal příposlech, ale
On nemá šanci to utáhnout, že jo. Takže bez ryby nejsme, ale není to ta ryba, kterou bychom chtěli. Takže přehozíno mám po 4 hodinách, ještě ty 4 hodiny tam zkusím stejný koule. Na toho monstra nic, na tu broskev Cain uvidíme. A ještě jsem přemýšlel nějakou pikantní švestičku a uvidíme, jakoby, co se bude dít nebo nebude dít. Ale chtěl jsem vám ukázat 2 takové vychytávky. Hele, ono možná se měl jít blíž. Takovejhle likvid. Já nevím, jestli to bude vidět, jestli se to zavostří, doufám, že jo. Pakliže potřebuješ opravdu dlouze nahazovat, jedním z faktorů, který to ovlivní, je to, jak máš čistý vlasec, jak ten vlasec dokáže klouzat z té cívky. Ty borci, kteří to házejí, opravdu ten vlasec utírají. Hezky si vezmeš hadříček s nějakým saponátkem a umeješ si ho, anebo použiješ tohleto. Normálně to tadyhle nakapeš přes vlasec, lítá to o 10 metrů, kdo umí házet i dál, jakoby, jo, opravdu dobrá věc. To je jedna věc, že pokud chceš házet až na druhou stranu, perfektní volba, opravdu jako to funguje. 180 korun, nevím přesně, kolik teďko stojí, to jako opravdu nevím, ale jako perfektní volba. Já jsem hledal pro svoje vycházky nějakou baterku, která opravdu bude shinit, jo. Hele, u nás na trhu je Phoenix, jsou to baterie, perfektní baterie, opravdu hodící se do přírody, do lesa, na lov. Ceny začínají od 2 a něco tisíc nahoru, ale je to jako baterka. Já jsem hledal nějakou alternativu toho jakoby produktu, no a našel jsem na stránkách Banggood, ale schválně nechám ten popisek pod videem, nebo přímo link tam strčím. Našel jsem tuhletu baterku, ten Astrolux. Hele, kovová baterie, takhle mi to přišlo, koukej se na to, kovová baterka, krásný design, dobře se drží v ruce, tady máme šňůrku k baterce, tady máme těsnící kroužek, takže to možná bude i vodotěsný, ale ten popis jsem si nečet, takže to ještě neříkám. Výhoda téhle baterie. Baterka nemá vestavěnou baterii, ale normálně 5000, takže když pak dobíjecí cyklus jakoby zničí 5000 třeba dobití a zničíš jakoby baterku, můžeš tam koupit jinou a tohle to funguje dál, je to ledka. Hele, mi to tady lítá, tak to musím uklidit, abych neudělal bordel. Tadyhle koukám, je i nějaký popisek k tomu. Takže nám tady píšou, že vlastně ten model FTO3 Pro nebo FT03 Pro, není to celkem důležitý, ten link tam bude, takže to skočí na tu baterku. 3050 lumenů, ledka HI50, maximální svítivost 1280 metrů. Nepotřebuji jako si svítit na kilometr, ale je to zajímavý, takže vlastně až pak padne tma, takže bychom měli úplně v pohodě rozsvítit protější břeh. A já jsem si ji zkoušel jenom tak doma a na menší vzdálenost a opravdu jako s ní zasvítíš do lesa a vidíš tam, jak panáčkuje zajíc. Ta baterie, jak jsem řekl, je kovová, vlastně má několik módů, koukej na ní. Dobíjíš ji normálně zase USB-C, má tady pogumovaný vstup, jo, koukej, šup, zavřeš, aby ti tam nenateklo. V podstatě
jedním krátkým stisknutím zapínáš a když podržíš ten knoflík, tak ta baterie vlastně jakoby se rozjasňuje na to maximum a že to svítí jako svině. Jenom takhle přejdu a myslím si, že tam toho moc neuvidíš, ale to, jak svítí, si ukážeme vlastně v noci a i teď já tady svítím na strom, jo, jeden a ten strom má normálně jako, normálně na tom stromě je to vidět, jo, takže opravdu má to ještě funkci stroboskopu a nevím, jsou tam nějaký 3 funkce asi, já jsem to ještě úplně celý nečet. A co je jakoby důležitý, nebo pro mě bylo důležitý, tak tahle ta baterie, vlastně, ten vlastně je to čínský výrobek, přišlo to z Polska, ta firma je z Polska, no a do týdne, budeme říkat do týdne vlastně od objednání baterie přišla. No a každý z vás, kdo se tam půjde podívat a chtěl by jí, a říkám, jestli chceš ráno sbírat rousnice, a nebo večer si posvítit, a nebo chodíš do lesa, ty bláho, jako opravdu, to už je skoro zbraň, a to ti z noci udělá den, a ta baterie vyšla na 800 korun a je tam za ty peníze pro každého, kdo vlastně přijde na ty stránky, na ten link poprvé, jinak se prodává asi za 1200 něco, i tak je to dobrá cena, ale ty tam tu slevu budeš mít rovnou, takže pokud chceš kvalitní baterku a nechceš za ní dávat 2000 něco, vlezeš si na ten odkaz Astrolux 820 korun a no, jako myslím si, že poměr té kvality a té ceny hodně dobrý nahoru. Takže představeníčko takových 2 věcí, které mi teďko nedávno udělali radost, který jsem si pořídil. No a teď bych chtěl ještě, aby mi udělalo radost tohle, aby se to konečně rozjelo, protože po 4 hodinách teda jeden Seine na broskvičku a Monster Crab zatím mlčí, jo. S tou rybičkou u břehu. Malej to. Takový mládežník, no, bohužel. Mládežníků. Ty náš mládežníčku. Tak už jsme bez rybky, no. Tak jo. Máme ve vezírku. Máme vezírku. Dobrý.
Yes. Nebude to velká ryba, ale zaplať pán Bůh za ní. Zaplať pán Bůh za ní. Takže broskev zase zafungovala. Namočíme podložku. Rozhodně to nebude ryba na vážení, ale s měřicím mužem. Nebudu ani zbalovat podpěrák. No, ale za 3 hodiny, dejme tomu, no. Ta 620 už je z ní fakt jako malinkatá koule. Se to na tom labíčku rychle odmejvá, no. 55 centiáků, no. Je to taková pánev, no. Ty pánev. Takhle malej kapřík. Jdeme s ním zpátky. Hezká jízda. Šuplám. Yes. Ne jako, že by se blížil. Jako ten od mládka, že se blíží. Yes. Ale jízda. A jízda jako prase. Wow. Tak doufám, že tam zase nebe 55. No. Tak, co tam bude za rybičku? Já vzhledem k tomu, že tu druhou montáž mám tam nahozenou, tak si tu rybu budu radši stahovat až sem. A pokud se to povede, tak ji vylovím až tady. A samozřejmě, že podběrák mám až tadyhle na té straně. Opla. Musím pod montáž. Yes. Si vezmu brejle. Jsme na šokáči. Jo. To už je slušnější ryba, no. Už je takový lapský torpédko, no. Zdá se, že už to vzdává. Už si párkrát loknul. No jo, kluku, seš fešák. A máme ho v podběráku. Yes. No, vida. Takový zajímavý čas.
Poledňák to určitě není, ale ryba. Ryba ano. Krásná ryba. Se jenom chci otočit, abych tady nezahučel do vody. No, fešák. Fešák. Krásnou tlamu velkou. Velká tlama. To je vždycky dobrý znamení. Takže montáž je pryč. Hele, ta ještě není vůbec odmytá, to GBUčko, je to broskev pepř. Broskev pepř. Dáme ji z podběráku. No jo, kamaráde. Jseš krásný. Ty to víš, vidě. No jo, ty to víš. Teď se trošku ježí. Se mu to nelíbí, samozřejmě. Si namočím ruce, ať na něj nešahám. Ať na něj nesahám suchýma. Mrknem na to. Je to 80, no. Takže 80 vážit nebudu. Ale radost udělal určitě. Po té 50, no jo, krásnou velkou tlamu. Už ses no jo, nadává. Už ses připravil. No jo, hele, koukej se. 80, lapská, naježenej, nádherná ryba. Yes. No jo, krása. No to byla doba. A už je pryč. Čau. Už je pryč. Yes. Paráda. Wow. No. 80 lapských. Na to, že se jako na té Vltavě tyhle ty 80 sekaly docela běžně, ale teď jak je ten topol a nebere to, tak vlastně o pořádnou rybu jsem nezavadil 14 dní. A po 14 dnech labíčko 80, GBU 24, vyvážená nebo neutrálka vlastně kulička a ňam, kapříky dostal. Hele, a ještě dost času před náma. Musím říct, že teď jsem konečně spokojený. No a člověk na rybách vždycky chce víc, ale hele, Labe, děkuju, díky, děkuju. Víš, jak se to říká, vítězná sestava se nemění. Takže a to GBUčko je jako ještě fakt v pohodě, jakože myslím, že tam nebylo ani hodinu, jo. Myslím si, že nebylo ani hodinu. Takže já si zkontroluji háček, krásně lepý, ostrej. No a tu samou kuličku tam klidně pošlu znova. Dám tam tu samou kuličku a Labičko, ty mi od tohohle fešáka pošli babičku. Na tu samou kuličku samozřejmě. Za prvý já ušetřím a za druhý se to rýmuje. Ne, jako dobrý, jsem spokojený. Hele, peletky, mám je vlastně nadipovaný zase v tom lososovém voleji a paráda.
Paráda, paráda, paráda. No a chytám jeden prut, chytám vlastně jakoby hodně blízko u břehu, vlastně tam jak jde koryto, tak vlastně u toho kraje, takže dejme tomu takový 3 metry od kraje. A tuhle tu druhou montáž házím na takových 20 metrů do koryta, je tam tvrdý dno. No a z toho koryta přišla ta ryba. S nádhernou jízdou, jako to si vždycky tak užíváš, tyjo. Prostě když se ti to rozjede a jede a člověk pak jako lítá trošičku jako, že honem panikaří, ta ryba už je seklá, viď? No a to pak zvedneš a ono si to rozmydlí. Ona si samozřejmě trošičku vezme s tím proudem, takže to jí malinko přidá jakoby na síle ještě, nenadarmo jakoby na těch řekách mají velký ploutve, víš jak, a tak ho pak jenom tak otočíš. No a podíval se nám do podložky a co pak? Podíval se nám do podložky a paráda, paráda, paráda. Já tam teďko zase to místo malinko prokrmím. Ať se tam něco válí, jestli nám to tam ty fešáci nevyluxovali. No a pokračujem dál. Tadyhle to nebudu ani jakoby koukat, protože opravdu to tam leží hodinku. Jsou 2 hodiny, já jsem měl v plánu až ve 4 to vlastně měnit. Takže teď si jdeme poklidit tadyhle ten bordíleček, ale dobře já. Takže ve finále tady ani nebudu sám, protože odpoledne a odpoledne, jak kdo chce, po práci přijede ještě Jarda, ptal se, jak to jde a říkám, jo, hele, jako překvapivě to jezdí. Takže říkal, že během půl hodinky dorazí, tak já si pruty v podstatě jenom tak posunul o půl metru víc doprava, místa je tady dost. Takže přijede a budeme tady, dáme si kafe spolu aspoň a budeme tady do večera ve 2. Ale chytat budu samozřejmě já, ne, to je jasný. No, tak to netrvalo vůbec dlouho. Ta kulička, kterou jsem tam hodil, která měla tu 80, má druhý zářez. No tak jako, proč ne? Si říkám 15, maximálně 20 minut po tom náhozu. Já jsem akorát klukům posílal fotky a ryba přišla. Paráda. Tak to jsem nečekal, že dneska to bude takhle úspěšné. Nebo že to může být takhle úspěšné. A ono, hele, ještě ne. Tak pane jo, GBUčko teda jako maká, no. Je tam, yes.
Yes, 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 yes. Máme ji v podběráku. Jo. Já teda ten druhý prut asi teda pak přehodím taky víc do toho koryta, no. Když to z něj jezdí. Tak si to tam jdeme připravit. Rybička si plave. Je menší, určitě to není ta 80 jako předtím. Tohle to je 68. 68 kapříček, ale zase krásná jízda. A jak jsem říkal, na tom labi, vidíš ho, je naježenej zase. Na tom labi nebo na každý té řece, když s tou jízdou opravdu nikdy nevíš, co tam může být, co tam může přijít. On to vezme, nahulí to do proudu, takže úplně na první dobrou ani jako nevíš a jo, dobrý, perfektní. Perfektní, kámo. No jo. Tyhle, tady je přístup jak k penězům. No. Čau. Yes. Wow. Jo, jsem se zlil. A to vůbec nevadí. To vůbec nevadí. Opláchneme podběrák. Třetí kaprvenku. Jo. Jo. No. Já bych chtěl ještě zkusit použít tu váhu, ale to samozřejmě chápeš, že tohle už bylo úplně zbytečný vážit. Ale třetí kapřík. Zašli jsme cejnem. No, pak jsme si dali 2 ciáška, 2 hodinky krásného spánku. Jsme se probudili, kafíčko, snídaně, první kapřík, pak už to znáš. Myslím, že se blíží první záběr. Ne. Hezky to je, Rouše, rozlož. Čau. Čau. Tak snad se něco povede, no. Jako říkám, ten den docela šel, to byla paráda. A ještě máme před sebou něco, tak snad se ještě něco povede. Herda si to vybal, nahodil, teďko si dělá stoleček, asi tam bude prostřise. Bude prostřise něco. Samozřejmě, myslíš, že jezdíme na ryby bez ničeho? Jo. Stejně ty veslaři, to je taková zvláštní sorta lidí. Já třeba vždycky říkám, že kdyby jsem si vzal veslařku a ona by přišla domů a říkala by, táto, už si uklidil 2krát holka. Oni mají páru. A je navaří, no jo, na celý týden. To je jako, že to je hodně drsný sport, no, tam jako opravdu ta síla je.
Janečku, ne? Nemáš dáreček? Co to je? Jo, to je ta ptá, jo. Jenký. To je nějaká indiánská. Jo. Ty vado. A to není nabitý, víš asi. Hele. Párkovej. Párkovej salát. Já jsem si vzal. Birel, jo. No ne, vzal jsem si. Jo, zase si 2. Ale koukej, co se nám přines. Koukni z toho záběru. Uhní, prej. Tohle to vypadá kouzený. Ty pičo. Ňam. Ňam, ňam, ňam. Ňam, ňam, ňam. A protože kolegyně se v práci vdávala. Jsi dostal koláčky, Tak jo? jsem dostal vejslužku. Dělá se to ještě? No ty, on má svatební koláče. Tak máme ke kávičce. Počkej, netajíš nám něco. Ne. Ty. Vidíš, že je tady napsáno Jarda, vole. No a ze druhé strany Monika, tady bude mezi tím srdíčko nebo 2 prstínky, vole. Ty vole. Monika, Tak ty vole. já nevím, mě napadlo, gratuluju. Adéla. Adéla, ty vole. Taky ne žádná. Tak já vím, ale který by to udělal radost. Takhle, vím víc men, který by udělal radost. Kdyby si poklek a řekl si jim své ano. Já si myslím, že ne. Ne. Ty, já myslím, že jo. Já si myslím, že ne. Oni jsou spokojení, když mě nevidějí. No, Ale jako po té náročné cestě mám chuť na pivo. to ti věřím, to já v tom dusnu možná taky, ale to nevadí, asi dám vodu. Tak si dám pivo. Ne, máš 2, to je Teď je to blbost. jedno. Ale ne, ti neblbý. Když že teď to malinko začalo víc stáhnout, to labe, je vidět, jak vlastně teďko to rychlejš jde po vodě, ale ono to taky může být, že předtím trošičku foukal vítr a on jak dělá ty vlny naproti, tak to není tolik vidět. A teďko jako nefouká, víc se to uklidnilo a já spíš tak pocitově, že vlastně tam mám 180 vlastně hozenou a vždycky mi stála. Teď se malinko drndá po tom dně, ale ono se zase zastaví. Tam nám jede docela blízko lodička. No blízko, ono vždycky z toho boku a ten úhel vždycky vypadá trochu jinak. Bude určitě dál, než mám na Hozíno. Jinak, když jsou to frajeři na těch lodích, tak vidějí, že tam máš někde na Hozíno, že chytáš, vole, tak to vezme víc do proudu, jakoby od kraje, do středu, chci říct. Tyhle si s tím hlavu nelámou, ale na druhou stranu, jo, chytáš na řece, musíš s tím počítat, takže když bys měl na Hozíno někam dál, tak prostě musíš mít beklí, to je jasný. A jo, i na pohodu, i tenhle ten se vyhnul, takže se mu poděkovali. A ten je daleko, ten nás vůbec neohrozí. Takže zase záběr, zase bez jízdy, jo. Nějaká rybička tam je. Něco je tam spletené. Teď jakoby hodně skákala špička. Tak říkám, jak se tam k tomu půjdu podívat. A říkal jsem si nějaký cejn, ale cejn to není určitě. Takže takový záběr, nezáběr, bez jízdy. A jinak je to, ale, tak teď jsem o tu rybu přišel, škoda, zatřepalo to hlavou a ryba byla pryč, ale je to škoda, byl to menší kapřík, ale fakt jsem na tu kouli mohl mít 3, takže jsem jeli to, škoda ho. No jo, no a co se dá dělat? Tak na tu kouli budu muset chytit 4.
Jenže ono si řekneš záběr, nezáběr, jo. Samozřejmě, že ta jízda je vždycky parádní, ale v podstatě už mám chycenýho jakože jo, pěknýho kapra, který de facto vůbec nezabral, jo. Takže to se klidně všechno může stát. Zase nám tam mlátí špička. A na kouli, pojď mi, hop. Něco tam je, zatřepalo to hlavou. A už tam je zase hovno. To je sranda. Hele, byl to nějaký tloušť nebo cejn, jo. Ta kulička už je taková menší. Ale na jednu kouli, kdybych ty dvě ryby vytáhl, tak dát bůra, tak to je prdel. Ale to bylo zase jako... z takové té sorty, o kterou úplně tolik nestojíš. Cvak, to na dně, nicméně pořád se něco děje, no. Takže přesně po hodině po náhozu, po tom, kdy jsem přehazoval, dával jsem nový koule. No a přesně po hodině já jsem tam ležel na lehátku a byl takový píp, píp, píp. Jsem si myslel, že mi to táhne proud a nechtěl jsem k tomu chodit jako utahovací líc brzdu. Do toho jízdička. Takže bych chtěl být probuzený po každý. No a zdá se mi, že to bude lepší rybička. No. Sice pořád, no, a nebude to žádná rybička. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. To je škoda, sakra, to je škoda. Stane se, neděláš nic a možná, že hele, to k tomu patří prostě. Jednou seš vítěz ty a jednou vyhraje, ne že v tom samém poměru. Někdy vyhraje ryba, někdy vyhraješ ty, ale teďko těžko říct, jako co to bylo, jo, ale jako co se týče té váhy na tom prutu, tam ani jednou nešlo nějaký klepanec, že by si cítil a opravdu to bylo pořád u dna, těžká váha, takže prostě zase nějaká hezká rybička, hezká ve smyslu větší, ale ta si plave dál, no. Hodinu po přehození šel jsem si přehodit, dal jsem tam nový koule, dal jsem tam znova to GBUčko a zase na tu broskev přišla ta jízda. Já když jsem si tamhle ležel a hověl, tak mi tam chodily takový pípanečky, ale já jsem si myslel, že to spíš tak jako posouvá ten proud pomalinku, říkám, a si to někde sedne a
pak najednou do toho ta jízda. Škoda. Ale člověk nemá být nenažranej. Můžu být rád, že jsem vůbec něco chytil. Ale jako ty ryby berou, to je jako fajn. Ale 4:30. Pořád času dost, tak uvidíme. Takže tohle to je ta druhá kulička z GBUčka. Tohle byl asi menší kapřík, to už mlátí hlavou. Jestli to vůbec bude kapřík, uvidíme, uslyšíme. Hodně to mlátí hlavou, to možná ani nebude kapr. Aha, další ryba v prdeli. Ach jo. Co jako se mě tady děje teďko? A byl to tloušť. Asi. Tak musím říct, že to skóre se mi posouvá někam, kam vůbec nechci. Na stranu, na druhou. Na tu neúspěšnou. No, ale jako záběr na... To jsou ty játra. Játra pepř. Takže první záběr na tuhletu kouli, no. Ale už ať mi ty ryby nepadají. Ať už mi nepadají. To jakože kdyby bylo tady na ten prut, na ten pravej, tady jsem fakt ztratil 3 ryby, tak už bych měnil návazec. To už jako by bylo divný, ale ten háček je ostrý, jako já jsem ho zkoušel. Proč právě já? Takže kamarádi, kdo jste vydrželi až sem, už je na čase se pomalinku rozloučit, protože 16 hodin chytání, pozor, záběr. Je tam padák. Jo, je tam padák. A nějak to pochoduje. Tak co pak jsme tam ještě chytli? Vidíš to, já se jdu rozloučit. Jako lítá to? Ne. Ty vado. Ale to už je fakt smůla. Hele, myslím si, že byť sice tady chytám játra a pepř, tak mi ta jízda přišla, jako nebyl to určitě kapr a podle toho, jak to mydlilo ze strany na stranu a hodně rychle, si myslím, že to nebyl ani tloušť. Takže mohl jsem se rozloučit s rybou a jako proč? Jako myslím si, že to mohl být amur, no, ale nevím. Ta nástraha tomu neodpovídá, ale to, co ta ryba dělala, tak bylo hrozně zvláštní, ale proč se tohleto stalo zase? No, tak nic, jenom to dopovím. Je na čase se rozloučit, protože 16 hodin chytání je za mnou. Já jsem se rozhodl, že dneska tady strávím vlastně ten celý den a ty ještě 2 hodinky, které budu chytat, už bude tma, nebude nic vidět, proto to video bude jakoby končit teď, nebo tímhletím se s váma rozloučím. Děkuju za to, jestli jste dokoukali až sem, tak děkuju za každý like, který jste na to video dali. Kdo nemáte odběr, dejte si ho tam za zvonečkem, jsem moc rád, že vás mám, že vás to baví, že chodíte. Dnešní labe, hele, dalo mi, a i jsem od něj dostal na prdel. A vlastně vytáhl jsem si 4 ryby, 80 kapra.
Pak jsem, myslím si, tímhle záběrem o 5 ryb přišel, takže vlastně labíčko nade mnou vyhrává, což jako každá ta voda to má docela lehký, když na ní přijde nechyta, aby vyhrála. Ale musím říct, že teda to mě mrzí a opravdu tohle byl huko doprava, doleva, nahoru, dolů, klepalo se to, no až se to vyklepalo. Nevím, hele, háčky mám opravdu ostrý, prostě stalo se, nevím proč. Bohužel teď jakože ta série, smolná série je docela dlouhá, ale ještě to bude chvíli ve hře. Díky všem za sledování, díky všem za odběry a za lajky. Snad se vám dnešní video líbilo a zase si brzo něco natočíme, nebo já jsem říkal brzo na tohle video vlastně vychází poměrně po dlouhé době, protože já jsem měl v plánu točit 3 Vltavu. Na tu Vltavu jsme vyrazili, měli jsme 3 dny před sebou a první den jsme to zabalili. Nemělo to absolutně vůbec šanci a smysl tam zůstávat, protože ve vodě bylo tolik topolů, že my jsme vlastně museli montáže stříhat, aby jsme to z toho vůbec sundavali a opravdu to nešlo, vzdali jsme to. Já jsem pak vlastně párkrát byl na rybách to zkusit a teďko právě dnes jsem říkal, dáme to labe a uvidíme, jestli se dá chytat. Hele, ten topol už je docela v pohodě, jo, koukej se, je tady, mám to sice jakoby nahozený vlastně chviličku, já jsem to nahodil před 10 minutama, jakoby, jo, ten záběr přišel hodně brzo, ale není na tom nachytanýho nic a když je tam vždycky nějaký 5 cm jako chuchvaleček vlastně na tom spojení toho ujímatelného návazce a té olověnky, krásně to jde vydrnkat, takže už se to dá chytat. Malinko jsem se bál, že si nezachytám. Ten den na to chytání a na ty záběry byl úplně skvělej, že jsem kopyto a nevytáhl jsem to, co jsem vytáhnout mohl, to už je jiná věc, ale snad se to povede příště a když budete chtít, tak budete u toho. No a vlastně ještě jakoby, jenom jsem chtěl dodat, jakoby, že vlastně taková ta bilance toho vlastně jakoby na co to dneska nejvíc bralo a nejvíc jezdilo. První kapřík přišel na 620, čili broskev a pak všechny ty ostatní záběry a že jich nebylo málo, tak jsem vlastně dostal tady na Mutanta od GBU. Fakt je to neutrálně vyvážená kulička, je to udělaná kulička na řeku. Já jsem si koupil takhle 2 na vyzkoušení. Už jsem jakoby je jednou nahozený 2krát, vlastně jsem je nahozený měl, bez nějakých větších úspěchů, ale dneska teda jezdili. A říkám, není zázračná koule, ale jsou dobrý koule a jak zase říkám, není to žádná reklama, já z toho vůbec nic nemám. Ne, že bych nechtěl mít, ale nemám. Ale jako jsou to dobrý koule a jezděj, ale jako tím ti neříkám, běž a kup si to znáš, těch krámů máme plno. Jenomže dneska byli docela úspěšný a nezbývá ještě tam příště hodit znova. A mě tak napadlo, jakoby, že tady se mi něco děje, ale myslím si, že to není záběr, no, to něco tam drnká. Hele, mě tak jako napadlo ukázat tu baterku teď, ještě než bude úplná tma, jestli, no tak to je neskutečný. Já doufám, že to ještě za mnou bude vidět. Na té protější straně už si s tím rozsvítíš. Jo, tam už vidíš normálně pod břeh a na všechny stromy, no tak to je ale neskutečný. Tamhle svítím proti světlu, ale rozsvícej se mi tam normálně ty bojky. Jo. No, myslím si, že
myslím si, ty bláho, to opravdu šajnuje. To kdybych ti nablikal do očí, tak ti budou mžíkat ještě za týden. Jo, myslím si, že to není špatná věc. To nám ještě holka udělá radost. No a co tady? Že by nám taky ještě něco udělalo radost? Ale myslím spíš, že na konci vlasce je nějaký bordíleček, no. Uvidíme. Zatím ahoj. A ještě jsem si jakoby k té baterce vzpomněl, že oni vlastně mají na ní kampaň do konce měsíce, takže je tam ta zaváděcí cena těch 800, takže když by někdo chtěl, koupí to teď za dobrý prachy. No a já doufám, že jste si dnešní video užili stejně tak, jako jsem si užil ten den na rybách já. Takže zase někdy příště, Radek Nechytá, mějte se krásně, ahoj, zachovejte mi přízeň, jsem rád, že vás mám, že sem chodíte a zase se brzo uvidíme. Tak zatím, ahoj. Nebylo to dneska vůbec špatný, nebylo? Další den je za náma, na rybách je od rána, u vody je Nešika, to je Radek Nechytá, ten chytá ryby rád. Další den je za náma, na rybách je od rána, tak chytej ryby s Nechytou, dej si odběr s Nechytou. Další den je za náma, na rybách jsme od rána, tak buď u vody s Nechytou. Možná uvidíš i rybu velikou, tak mu like i odběr dej a neváhej, tak mu ho dej. Radek Nechytá, občas ryby nachytá, to už dobře víš, to už dobře znáš, tak sleduj další příběhy, to je síla veliká, když u vody je Nechytá, jo, Radek Nechytá.